sledujeme příjezdovou část objektu. Tento prostor je v zimě vyhřívaný proti námraze. Vchod na zahradu a v levé části vchod do objektu. Pohled na první garáž, průchod k uzavřenému atriu. Pohled od levé garáže, zde v pravé části vstup do druhé garáže a uzavřený dvůr. Vše stylová dlažba a celkový pohled. A pohled ze spodní části na atrium. Vstup do obytného prostoru. Vchod do objektu. Prosvětlená spojovací chodba a jednotlivé místnosti, kancelář. Pracovna, kancelář, okno k východní straně a zde komora, spojovací chodba. Pohled na ložnici, okna situována ke spodní části pozemku, k zahradě. Podlaha dřevěná. A skříň na míru, vidíte tato část otvíratelná, včetně pomocného osvětlení a stylové vybavení. Nacházíme se před ložnicí, zde byly předchozí záběry, první vchod a zde druhé vchodové dveře, přístup do obýváku, kuchyně. A druhé věc. Na celé spojovací chodbě jsou kamenné parapety. Hlavní obývací místnost, zde vlevo jižní okna k uzavřené části, tato okna na zahradu, opět stylová podlaha, kompletně vybavena. Pohled z druhé strany na obývák. Sledujeme celkový pohled na kuchyň ze zimní terasy, vpravo na chodbě dveře do obýváku, kde byly předchozí záběry, kuchyně včetně jídelny, kompletně vybaveno a my se nacházíme na zimní zahradě, výstup, zde další možný výstup posuvními dveřmi, oknem, pohled na koupelnu, sprchový kout a koupelna pohledem od sprchy. V zadní části objektu se nachází posilovna, vlevo pak vchod do malé umývárny. Nyní se nacházíme na spodním okraji pozemku s výjezdem. Nyní sledujeme východní pohled. Nejbližší sousedé a další skladovací část. A pohled na druhou garáž. Opět projeden automobil a další pravá strana určená jako dílna. Sledujeme příjezdovou komunikaci, zpevněná cesta k další spodní části pozemku. Jedná se o 5000 metrů čtverečních, lze přikoupit i samostatně, takto východní pohled, sportoviště a nejbližší okolí.